Ve čtvrtém dílu Pirátů z Karibiku najdeme dvě postavy, jejichž příběh je stejně zajímavý jako hlavní děj celého filmu. Mluvím samozřejmě o Filipovi a Siréně. Kde zajel Černovou z Filipa? Zachránila Siréna Filipovi život? A co se stalo, když ho stáhla do vody? To všechno se dozvíte v dnešním videu. Filip Swift. Filip byl mladý misionář, který sice neměl moc věcí, ale měl odvahu a víru. O původu tohoto misionáře moc nevíme, ale někdy během svého života začal pracovat na misii na odlehlém ostrově v Karibiku. Za toho se totiž postavila Angelika, která se snažila zachránit duši svého otce a nechtěla, aby zabil někoho, kdo má dobrou pověst u Boha. Filip tak tedy zůstal na lodi přivázán ke stěžni a měl u sebe svou Bibli, kterou se mu povedlo zachránit. Hele, co udělal ten nešťastník? Ten? Je to pán Víčkář. Během vzpoury byl Filip osvobozen Jackem a Salamanem, ale odmítl se připojit na jakoukoliv stranu. Když se Černovou schystal zabít Jacka, protože vedl vzpouru, tak se mu mladý misionář postavil, ale Černovou chtěl pro změnu zabít jeho. Tomu zase zabránila Angelika, která se postarala, aby zůstal Filip naživu a mohl se modlit za duše na lodi. I přes pokusy však už Filip nezabránil smrti Kůka, kterého nechal za vzpouru Černovou uhořet zaživa a při protestech na něj dokonce vypálil znovu. Amen! Nedejte mu šanci i sobě! Siréna. O Siréně toho z jejího života také moc nevíme, ale oproti ostatním mořským panám nebyla tak agresivní. Ostatní pany začaly útočit na piráty, ale Siréna byla klidná, i když byla zajata. Nevíme ale, jestli to bylo způsobeno tím, že se zamilovala do Filipa, nebo jestli taková byla už předtím. Filip byl v loďce, která sloužila jako návnada pro mořské pany, které potřeboval chytit Černovous na provedení pohanského rituálu, který by mu pomohl překonat věštbu, která mluvila o jeho smrti. Když nalákala Tamara z Krama do vody, tak mořské pany na loďku zaútočili a zabili dva piráty. Když pak v průběhu boje Jack zapálil maják, tak explodoval a spousta trosek začala padat do vody a na pobřeží. Jedna z nich padala i na Filipa, kterého však zachránila Siréna tím, že ho zatáhla a on se tak vyhnul smrti nebo minimálně velkému úrazu. Filip si ale myslel, že se ho pokusila Siréna stáhnout do vody a tak zabodl svůj meč do její ploutve. Když ale viděl, že je vystrašená a krvácí, tak meč vytáhl, ale ještě než stihla odplouty chytili Černovousovi muži. Traduje se ale, že vás nikdy nechytí, pokud dáte like a odběr se zvonečkem. Výborně! Po konverzaci s Jackem o tom, jestli se může jako pirát dostat do nebe, si Filip všimnul, že Siréna nemůže ve skleněné rakvi dýchat, ale nikdo na něj nereagoval. Mečem tedy rakev otevřel a zajistil tak Siréně přístup k kyslíku. Když později nádrž důstojníci kvůli zakopnutí rozbili, tak se Filip nabídl, že mořskou panu ponese, aby Quartermaster nezabil. Na dalším zastavení začal Filip obdivovat Siréninu krásu, ale podotkl, že se ho pokusila zabít. Ta mu odpověděla, že je jiný než ostatní, protože chrání, a Filipovi tak konečně došlo, že se ho zabít nepokusila, ale že ho chránila. Když pak Černovous nazval Sirénu zvířetem, tak se Filip ohradil a řekl, že má jméno. Protože ale nevěděl, jak se doopravdy jmenuje, tak ji pojmenoval Siréna. Vemte to zvíře a odchod! Má jméno! Je to Siréna. V džungli pak byla Siréna přivázána jako všechny ostatní mořské pany a Černovou se jí snažil donutit, aby uronila slzu. Když to neudělala, tak přikázal Quartermasterovi, aby zabil Filipa, ale ten ho jen uspal svůdu šipkou. Siréna si tak myslela, že je misionář mrtvý a byla zde ponechána na pospas slunci. Filip však hned po probrání běžel a Sirénu uvolnil. Při jejich rozhovoru pak uronila slzu štěstí, kterou ale hned sebrala posádka pomsty a Černovous nechal tuto mořskou panu přivázat mezi ostatní a Filipa vzal sebou k prameni mládí. U pramene se Filipovi povedlo dostat spout, ale byl poté seknut do břicha. Pokusil se tak dostat k Siréně, kterou uvolnil, ale ta odplula. Později dala Jackovi kalichy, které vylovila a řekla mu. Nepromrhej mu slzu. Co se ale stalo dál? Všichni z vás určitě zajímá osud Filipa. K tomu se Siréna vrátila a po jejich krátkém rozhovoru mu dala polibek. Říkalo se, že polibek mořské pany umožňuje dýchat pod vodou a ukázalo se, že tomu tak doopravdy je. Siréna tak Filipa zachránila a plula s ním neznámo kam. Můžeme ale jen spekulovat, co se s nimi stalo a jestli Filip pokračoval v misionářském poslání nebo zůstával se Sirénou. Budu rád, když mi své nápady napíšete dolů do komentáře.